Bohužel jsme se ztratili ve víru velkoměsta. A budeme se ptát kolem jdoucích, jestli nám na této mapě Monaka poradí, kde jsme. A jak se dostanu sem? Nebo je tohle ona? Co? Co by to mělo být? Že to vypadá podobně. Co by to mělo být? No já nevím, bych chtěla sem, nebo že tady mají nějaký zajímavosti. Nešel tady náhodou pudl? Ne. No. Tady je parkoviště, tak možná bych řekla, že něco tady, ale když jsem se tím myslela. No já myslím, že by to měly být Boskovice. Protože jsi říkal, že tohle by mohlo být židovský hřbitov. Ne, tohle si poradím. Tak nevadí. Poradím, jako z toho jsou úplně zmatený. S mapou Monaka jsme moc neuspěli. Zkusíme Brno. Myslím vlastně, že mi to zeptat. No my jsme se tady trošku ztratili a vůbec nevíme, kde jsme. Tady vidíme takovej bod. Jsme v Oskovicích, tady jde se Brně. To je špatná. Tak jste tak tady máte Brno. Brno každý zná. Poslední naděje, Paříž.